Ahoj, jde mě slyšet dobře? Jo. Já jsem Vojta a společně tady s Martinem, který tady teďka byl mi pomoct, máme takový malý projektík, který se jmenuje First Lab. Jak ten podtitul napovídá, věnujeme se datové analytice a business intelligence. Pro vás, co, nebo znáte někdo termín BI, business intelligence? Dneska je to docela horké téma, ok, pár vás tady je, moc ne. Je to takové široké téma, docela nedá se přesně definovat. V podstatě se, mám tady jednu definici, asi 30 let starou, která se dnes docela používá. Je to v podstatě termín BI, je to obor, který se zabývá koncepty a metodami, když to zkusím tupě přeložit, které se snaží zlepšovat rozhodování v rámci biznesu a firem na základě dostupných dat a faktů. Opírá se o pár pilířů, jsou to data, technologie, strategie porozumění datům a na konci bývá informované rozhodování. Tady jeden takový slide, je to můj názor, jenom jak vypadá BI v tradičním světě versus krypto. V tradičním světě dneska už je to vysoce konkurenční prostředí, nestačí mít jenom dobrý produkt, musíme vědět, co s ním uděláme, komu ho prodáváme, jak ho prodáváme. Je tam docela důležitý, zejména v posledních zhruba 20 letech, rozvoj technologií, které nám to BI docela dost rozšiřují a posouvají úplně na vyšší levely. Čím dál větší důraz se klade na analýzu dat a využívání dat k informovaným rozhodnutím. Dnes už se to týká v podstatě všech oblastí, jestli znáte někdo třeba Moneyball, film nebo knihu. Je to o baseballu, kde baseball je známý tím, že se používá hodně analýza dat, ale dneska už v posledních 5-10 letech se data používají například i v klasické kopané, která původně začínala jako 22 lidí, kteří se honí za balónem, a dneska už každý klub má své týmy, kteří analyzují každý pohyb hráče, každý tep srdeční a úplně všechno. Naopak v kryptu, to je mladé odvětví, můžeme se bavit, řekněme, posledních 10 let. Ze zkušeností, co mám, tak vidíme, že vlastně týmy, které tvoří své projekty a vytvářejí nějaké produkty, tak se hodně soustředí na to, aby udělali co nejlepší produkt, aby se ho snažili co nejlépe rozvíjet, ale často nemyslí už na další věci s tím spojené. Díky tomu, že tradiční biznis měl docela dost náskok, řekněme, to BI je tady od nějakých 60. let v nějaké podobě, takže vlastně mělo čas se rozvinout v tom tradičním světě oproti tomu, co vidíme v tom kryptu. A týmy taky ze zkušeností často bývají to mladí lidé, to jsme tady obecně taky viděli, kteří třeba mají zkušenosti z té své dané oblasti, kdy tvoří nějaké ty produkty, ale na druhou stranu nemají třeba přehled nebo zkušenosti, nebo nekladou tolik důraz na jiné oblasti svého působení a fungování. Tady nastupujeme někde my zhruba, co my děláme, snažíme se pochopit, co týmy dělají, jaké dělají projekty, jaké mají produkty. Snažíme se s nima konzultovat, co mají v plánu sledovat, jaká data je zajímají, co se týče těch projektů, jaké metriky nebo ukazatele jim přijdou důležité. Do toho vlastně dáváme i my své nějaké znalosti a zkušenosti a snažíme se navrhovat, co si myslíme my, že by jim mohlo přijít důležité nebo zajímavé.
Získáváme data z blockchainu nebo databází jiných, vytváříme dashboardy, které dělají tyto, mají s přehledem těchto ukazatelů, metrik a všeho nejdůležitějšího, co by ty lidi v těch týmech zajímalo. My tato data ještě analyzujeme, předáváme výsledky dál a navrhujeme, jak by ty týmy měly postupovat, aby zlepšili nějaké případné nedostatky nebo chyby. K tomu ještě jsem zapomněl říct na začátku, že BI vlastně je stejně taková nějaká cesta vlastně od většinou lidí, kteří pracují normálně s databázemi nebo obecně s daty a snaží se co nejvíce podporovat v tradičním světě management, který potom dělá ta rozhodnutí. Tak samo to platí v kryptu. My žádná rozhodnutí vyloženě neděláme, ale snažíme se poskytnout co nejlepší informace pro to, aby se ty týmy mohly dobře rozhodnout, co dál. To je nějakých pár use caseů, které jsme dělali nebo využívali. Počty uživatelů, které ty produkty mají, různé pohledy na ty transakce, co se s nima dějou, objemy dat, kolik tam proteče peněz, pohyby těch tokenů, které vlastně většinou governance tokenů k těm projektům a nějaká identifikace problémů. Měli jsme tam, abyste si to dokázali představit, třeba, že ty týmy nemuseli mít přehled, co se děje s tím, třeba s likviditou jejich, kdy vlastně se stalo, že nějací dva lidi, mělo to být DAO, ten projekt, čili moc v rukách uživatelů, a stalo se, že buď třeba dva nebo tři lidé vlastnili 80% celkové likvidity toho tokenu, takže kdyby se rozhodli najednou, že by se domluvili a prodali, tak by to šlo celé do kopru, minimálně ta cena, což by znamenalo případný odliv dalších uživatelů. A to samé se týkalo třeba samotného DAO, kdy lidi stakeovali své tokeny a snažili se a při nějakých případných propouzlech, návrzích, jak postupovat v rámci toho projektu. Třeba dva nebo tři lidé měli v podstatě nadpoloviční většinu, ty thresholdy bývají třeba 60%, či je potřeba 60% hlasů, aby se odhlasoval nějaký návrh. A kdyby se takový lidé nějak domluvili, kteří mají ve svých rukách většinu toho oběživa, tak by ten token nebo ten projekt mohli v podstatě svými hlasy i potopit úplně. Zatím máme pod sebou asi jenom nějaké 4-5 projektů, se kterými jsme spolupracovali. Je to docela běh na dlouhou trať, snažíme se co nejvíc našich úkonů automatizovat, mít živá data, aby týmy mohly mít v podstatě hned přístup k tomu, co se děje. Případně teda, jako Ondra tady měl nábor, tak více lidí s otazníkem. Pracujeme zejména na Dune Analytics, kdo to nezná, nevím, jestli se tady někdo byl zmíněno za ty dva dny, je to velice mocný nástroj, kde strašně hodně projektů má dneska své různé dashboardy s metrikami. To je občas je zajímavé, pokud vás nějaký projekt zaujme a zaujme vás ten produkt třeba, ale máte třeba obavy, než do toho investujete, že se tam dějou nějaké levárny, tak se tam můžete podívat, většinou mají nějaký dashboard, kde mají přehled s tím, co se tam děje. Tady děláme takové pěkné barvičky a kresbičky, zejména v Power BI, což je skvělý BI nástroj, s přehledy třeba toho, kolik lidí vlastní, to je zrovna tady tenhle příklad, ten jeden příklad, co jsem říkal, že malé procento lidí vlastní prostě obrovské procento toho oběživa. A tady to vypadá potom na tom Dune třeba.
tady to jsou živá data, která vlastně jenom se nějak spravujeme a staráme se o to. Teď jsme my s Martinem tým a tady je náborový letáček, kdyby chtěl někdo se s náma popovídat, tak může. Budeme tady celý den. Díky, ahoj.